Ahoj, lidé dobří. Tak, jelikož mi síly stále ubývají a ubývají, tak začínám vařit jednodušeji a jednodušeji. Koupila jsem si tady ten polotovar, Moravský vrabec. A podle návodu na zadní straně uvařím. To znamená vyjmout varný sáček s masem a dát vařit. Připravím těsto na bramborové knedlíky, opět podle návodu na zadní straně. Obsah sáčku vysypu do mísy. Mám zbytek prášku do pečiva, tak ho tam přidám. Promíchám. A přileju vodu. Tak těsto nechám chvilku odpočívat. Rozbalím si můj milovaný silikon. Těsto si vyklopím na silikonek. Těsto si rozdělím
na 4 díly. A z těch si vytvořím knedlíky. Jeden. Druhý. Třetí. A čtvrtý. A knedlíky dám pařit na páru. Jeden. Druhý. Pařím 15 až 20 minut. Maso už jsem vyklopila do rendlíku. Teď se pokusím ho oddělit od sebe trochu. Ano. Vepřové maso ve vlastní šťávě je hotové. Knedlíky jsou hotové, jen je nakrájet. A na to použiju tady tenhle strunový kráječ. Nakynuté knedlíky použít nejde, ale na tyhle bramborové knedlíky úplně v pohodě. Tady už máme 2 knedlíky nakrájené, uložené do krabičky. Tenhle je ještě celý. Tady vám zblízka ukážu nakrájený knedlík. No a tady je to naše vepřové maso ve vlastní šťávě. Porci vám bohužel neukážu, protože rodina přijde až večer z práce, tak čekat nebudu. To hlavní tady jste viděli. No a porci už si umí představit každý.
Tak lidé, dobří, ahoj.